Představte si, že jste úplně sami, bez jídla, bez mapy, v srdci Amazonie. A máte jen jeden cíl, a to přežít. Představte si místo tak obrovské, že by pohltilo celou Austrálii. Amazonský deštný prales, domov poloviny veškerého života na této zemi a taky některých z nejnebezpečnějších tvorů, jaké si vůbec dokážete představit. Tady byste rozhodně nechtěli zůstat sami. V téhle nekonečné džungli číhá smrt doslova na každém kroku. A právě tady začíná náš příběh. Příběh o přátelství, které zradilo. A o největším dobrodružstvím života, které se změnilo v zoufalý boj o přežití. Tohle všechno se stalo. Opravdu se stalo, dámy a pánové. Podle se usaďte a jdeme na to. Listopad roku 1981. Bolívie, srdce Jižní Ameriky. 3 baťuškáři se vydávají do odlehlých koutů amazonského pralesa. Mezi nimi i 22letý Yossi Ginsberg z Izraele. Mladý kluk, který právě dokončil vojenskou službu u izraelského námořnictva. Přijel do Jižní Ameriky, hledá dobrodružství, plný naivity, s očima do kořán, otevřenýma světu. Spolu s Yossim cestoval i Kevin Gale, 29letý zkušený cestovatel a fotograf z Oregonu. Kevin měl svého agenta v New Yorku, kterému poslal snímky s nadějí, že některé z nich jednou uvidí světlo světa, třeba v časopise National Geographic. Ale i když ho lákala vidina zveřejnění, tím hlavním motorem jeho cest bylo něco úplně jiného. Osobní vášeň a neukojitelná touha po zážitcích. A pak to byl Marcus Stem, 29letý učitel ze Švýcarska. Marcus a Yossi byli blízcí přátelé, cestovali spolu až 8 měsíců. Marcus zrovna prožíval těžké období, rozchod a prostě měl křehkou psychiku, znáte to. Cítil, že musí od všeho utéct a najít klid někde daleko od civilizace. Ti 3 přátelé spolu strávili několik měsíců putováním po Jižní Americe. A pak do jejich cesty vstoupil někdo nový. Charismatický Rakušan jménem Karl Ruprechter. Karl jim slíbil skutečné dobrodružství. Mluvil o hlubokém, neprobádaném koutě amazonského pralesa. O ztraceném indiánském kmeni, který západ prej nikdy neměl jako spatřit. Na mapě ukázal, kde přesně jsou a tvrdil, že díky němu překročili řeku Tuichi a zkrátili si osudní cesty na pouhé 4 dny. Nadšení z objevování neznámého světa bylo silnější než strach. A tak vyrazili na největší zkoušku svého života. Když dorazili do vesnice, tak na jedné chýši byl znak X s pérem. Podle Karla to bylo znamení, že indiáni jsou někde poblíž. Všichni mu věřili. Říkal o sobě, že je geolog, že v Jižní Americe žije už 15 let a že džungli zná jako své boty. Karl je ale taky varoval. Cesta bude tvrdá, ale slíbil, že to spolu zvládnou a vrátí se zpátky do civilizace. Jakmile čtveřice vyrazila ze Samosu, něco se ale změnilo. S každým krokem dál cítili, že už nejsou těmi, kdo byli na začátku té výpravy. Civilizace byla daleko, byli tu jen oni 4, sami uprostřed divočiny. A tak slepě následovali svého nového průvodce Karla. Hlouběji a hlouběji do neznámého pralesa. Před nima byla týdenní túra k indiánské vesnici. A pak, jak Karl slíbil, návrat zpátky do civilizace. Stačilo jen sjet řeku Tuichi na vorech. Ale džungle, to byl úplně jiný svět. Zvuky divokých zvířat ze všech stran. Opice křičely vysoko v korunách stromů, ptáci poletávali kolem a všechno kolem nich pulzovalo životem a barvami. Prostě něco překrásného. Jídla měli ale zoufale málo. Karl rozhodl, že žádné zásoby navíc prej nepotřebují. To byl průvodce, co? Prý je džungle plná her a volně žijících zvířat a lov jim bude hlavním zdrojem obživy. Ve skutečnosti měli jen rýži, fazole a trochu soli. A všechno ostatní? No, to si museli obstarat sami. Jenže lov nebyl ani jednoduchý a už vůbec nebyl příjemný.
Co se podařilo ulovit, nebylo skoro jako k jídlu. A každým pokusem vařit si v téhle divočině přišla jako na slovo tvrdá realita, přežití. Postupně se mezi nimi začalo něco měnit. Karlovo chování bylo den ode dne divočejší a atmosféra v malé skupině začínala být víc než těžká, tísnivá. Byli uprostřed divoké přírody, mimo zákony, mimo pravidla. A přežít znamenalo začít si dávat pozor nejen na džungli, ale i na sebe navzájem. Byli hluboko v bolívijské džungli a atmosféra začínala víc než housnout. Museli si dávat mnohem větší pozor nejen na přírodu, ale i na jeden druhého. Situace se vyhrotila ve chvíli, kdy Marcus ukázal, že nezvládá tvrdou realitu přežití. Když ulovili opici na jídlo, Marcus začal protestovat. Snažil se jí zachránit. Ostatní jen nechápavě kroutili hlavami. Věděli, že v džungli je lov nutnost. Marcus v jejich očích vypadal jako přecitlivělý a někdo, kdo nedokáže se přizpůsobit. Bylo čím dál jasnější, že Marcus prostě není tak odolný jako ostatní. Karl mu to dával pořádně sežrat. Vyčítal mu, že nezná pravou divočinu, že je příliš slabý, aby přežil. A i Yossi, který měl za sebou vojenskou službu v námořnictvu, začínal chápat, že tady nejde o boj se zbraněmi, tady jde o boj o holý život. A to každý den. Karl mezi tím učil ostatní, že něco i tak obyčejného jako šťáva z rostliny nějaké může v džungli znamenat katastrofu, spálenou kůži a třeba i vážné zranění. Jenže spoustu Karlových varování brali nejdřív na lehkou váhu, stejně jako Marcusovy stížnosti. A pak to začalo být víc než vážné. Marcusův stav se zhoršoval, byl slabý, vyčerpaný a psychicky byl úplně na dně. Karl přišel s návrhem. Marcus si musí odpočinout. On s jedním z přátel vyrazí napřed, najdou vesnici, která měla být podle jeho slov vzdálená jen 3, maximálně 4 dny. Cesty samozřejmě. Jenže už uběhl víc než týden. No a ta vesnice? Nikde. Začali si klást otázku, kterou dřív ani se nenapadlo je vyslovit. Mluví vůbec Karl pravdu? Všechno bylo čím dál tím víc zmatenější. A rozhodnutí, co dělat dál, bylo najednou životně důležité. Jedno bylo ale jasné. Nikoho nesměli nechat pozadu. A stejně tak bylo jasné, že jít dál s nemocným Marcusem by mohlo stát všechny život. Začalo se to tam pěkně dramatizovat, co říkáte. Yossi si uvědomoval, že kdyby byl sám, asi by pokračoval kupředu, ale teď musel vymyslet nějaký plán. Tím dál více se zdálo totiž, že jediná cesta ven je vrátit se k řece, postavit nějaký vor a splavit se pryč. Dát Marcusovi šanci odpočinout si a hlavně přežít. Nakonec padlo rozhodnutí opustit svou dosavadní trasu a že se vrátí zpátky do Asariamas. Když dorazili zpátky do té vesnice, Karl Ruprechter jim předložil nový plán. Postavit vor, splavit se po řece Tuichi až k malému zlatému dolu Kuriplaya. A odkud pak budou pokračovat dál do jiného města, poblíž řeky Beni. Odtud už by se mohli vrátit zpátky do La Pazu. Znělo to celkem jednoduše, ale džungle už dávno ukázala, že tady nic jednoduchého rozhodně není a neexistuje. S pomocí místních vesničanů skutečně postavili vor a vyrazili po proudu. Ale když dorazili k soutoku řek Tuichi a Ipurama, přišel šok. Karl náhle přiznal, že neumí plavat. To je dost celkem jako zajímavý u průvodce v džungli. Jenže to nebylo všechno. Před nimi se tyčil kanion San Pedro, nebezpečný úsek plný peřejí, vodopádů a tyčících se balvanů. A plavat tam? Prakticky sebevražda. Karlovo přiznání a jeho předchozí lži, to byl poslední hřebíček do rakve důvěry té skupiny. Rozhodli se rozdělit. Kevin Gale a Yossi Ginsberg se rozhodli pokračovat na voru po řece Tuichi. Ten Karl a Marcus se vydali pěšky podél řeky Ipurama směrem k vesnici Ipurama, odkud chtěli dojít do Apola a dohodli se na jediné věci. Všichni se sejdou před Vánoci v La Pazu, aspoň v to teda doufali.
Yossi sobě pořád bojoval s těžkým rozhodnutím. Musel vlastně opustit Marka, svého nejlepšího přítele, a na jednu stranu se cítil zraněný, zrazený a zlomený, ale věděl, že teď musí jít s Kevinem, že to je jeho jediná šance vlastně jak přežít. Byla to volba, která ho bolela ještě dlouho poté. Věděl, že Markovi už nemohl pomoct, ale slíbil si jednu jedinou věc, s Kevinem, že to zvládnou, společně vyjdou z džungle ven. Jenže každým dalším dnem na řece bylo jasnější, že to nebude tak jednoduchý. Řeka se měnila v nebezpečnou horskou dráhu. Voda byla čím dál tím rychlejší, divoká. Každý okamžik nahoru byl hazard se životem. A pak to přišlo. Dostali se do neklidných vln. Byli přímo ve víru divoké řeky. A najednou, přímo před nimi, obrovská skála. Nebylo cesty zpět. Drželi se, snažili se nějakým způsobem udržet na tom voru, ale to bylo všechno, co mohli v tu chvíli udělat. Jak se vod řítil do peřejí, ztratili nad ním kontrolu. Narazili do balvanu a oba byli katapultováni do ledové vody. Kevinovi se podařilo doplavat ke břehu. Ale Yossi byl stržen proudem, přes vodopád, do neznáma. Voda byla neskutečně silná. Vor se zmítal sem a tam a Yossi ho náhle vtáhl ten proud. Byl stržen hluboko pod vodu. Tlak na jeho hrudi musel být enormní. Všechno kolem se prostě zhroutilo. A Yossi měl jedinou jistotu, že tohle je nejspíš konec. Byl si jistý, že umírá. Po chvíli, která mu připadala jako celá věčnost, se konečně vynořil na hladinu. Kolem něj byl jen chaos. Čas jakoby na chvíli přestal existovat. Jak vůbec přežil tu sílu řeky, netušil. Ale teď tu byl, jenže na druhé straně. A zůstala mu jediná věc. A to přežít. Přežít dny, které měly být ještě horší než to, co právě teď zažil. Kevin byl od něj přes 2 míle daleko a mezi nimi nepřekonatelná džungle. Když se setmělo, Yossi zůstal úplně sám. Bez průvodce, bez přítele. Jen on a divočina, která kolem něj zuřila. Druhý den ráno s prvními paprsky slunce Kevin vyrazil Yossiho hledat. Šel po té řece. Doufal, že ho najde, ale věděl, že to nebude vůbec snadné. Yossi byl vyčerpaný na pokraji sil z těžce a se plazil tím kanionem. Nevěděl, jestli je Kevin naživu. Nevěděl, jestli není někde zraněný nebo mrtvý. Brzy ráno, po vyčerpávajícím postupu, Kevin narazil na malou tůňku uprostřed kanionu a právě tam něco uviděl. Yossiho batoh. Znamení, že Yossi je možná pořád naživu. Kevin váhal, vrhl se k batohu a uvnitř byla baterka, nepromokavé pončo a hrstka rýže. A něco, co jim mohlo zachránit život. Mapa. Mapa byla teď jejich jediná šance dostat se z téhle zelené pasti pryč. Věděl, že všechny zásoby, které mají, jsou teď jejich jedinou šancí na přežití. S novou nadějí si Yossi hodil batoh na záda, ale cesta byla brutální. Po dalším dní hledání, kdy už oběma docházely síly, byl Kevin necelý kilometr od Yossiho. Řeka ale zůstávala dál divoká, nebezpečná a tak musel změnit směr. Kevin věděl, že jediná šance je najít jinou cestu. Každý krok byl těžší než ten předchozí, ale nevzdal to. Yossi a Kevin, každý na jiné straně řeky, pořád věděli, že jejich přežití závisí na jediné věci. Jak rychle se najdou a jak moc si dokážou pomoct, jak dlouho právě ještě vydrží. Byli oba na pokraji sil, ale držela je jediná věc. Naděje. Naděje, že se najdou. Naděje, že vyjdou z téhle noční můry. V Yossim se ale něco změnilo. Začínal cítit, že šance na přežití jsou den ode dne menší. Byl jsem vyčerpaný a hladový. Každý krok mi připadal těžší než ten předchozí, ale i tak jsem pokračoval. Věděl jsem, že musím, i když jsem nevěděl, jak dlouho to ještě zvládnu. Mezitím Kevin, až měl nějaké zásoby, už šel na doraz. Po několika dnech boje s divokou řekou se konečně dostal zpátky jako k další vodě. Ale byl pořád daleko od místa, kde naposledy viděl Yossiho.
Moje jediná naděje byla, že mě proud odnese dolů do San Jose. Věděl jsem, že jestli se Yossi dostane tam, kde jsme měli být, máme šanci. Ale po 5 dnech úplně sám, bez jídla, bez vybavení, jsem si uvědomil, že moje šance jsou zatraceně mizivé. Yossi cítil, jak se v něm zoufalství pomalu zakusuje hlouběji, ale pořád myslel na Kevina. Pořád věřil, že se musí najít, protože pokud ne, pak by neměl vůbec žádnou šanci. Yossi, zbavený jakékoliv naděje na rychlou záchranu, měl už jen jeden plán – přežít. Bez jídla, bez vybavení. Myšlenky na Kevina a ztracené přátelé ho sžírali, ale teď musel myslet jen na jediné – na sebe. Na to, jak se z tohohle pekla dostat. Myslel jsem na svůj život, nic mi nezbylo. Musel jsem zachránit sám sebe, vzpomíná Yossi. Každý zvuk v noci byl hrozba. Každé prasknutí větve, každý šum v korunách stromů. Bylo něco hroznýho. Byl vyděšený, na pokraji vyčerpání, měl pocit, že ho v temnotě něco sleduje. Věděl jsem, že si to nepředstavuji, něco tam bylo. Zapnul jsem baterku a uviděl jsem tvář šakala, popisuje. Strach byl všude kolem něj. Bez jakékoliv jistoty, sám v džungli, hledal způsob, jak přežít. Měl jsem zapalovač a repelent. Vzpomněl jsem si na film, že repelent lze zapálit a možná to odradí zvířata. Tohle si takhle vzpomíná. Strach pohlcoval úplně všechno. Třásl se zimou, cítil beznaděj tak hlubokou, že si nebyl jistý, jestli vůbec ráno vyjde slunce. Věděl jsem, že něco se stalo Kevinu. Možná zemřel a to za mě zasáhlo ještě víc. A právě v tom chaosu dostal Yossi nápad. Vzpomněl si na Karla a jeho slova o zlatokopském táboře. Pokud se dostane proti proudu řeky, možná najde cestu ven. Pomalu jsem se rozhodl jít pěšky. Podíval jsem se na mapu a věděl jsem, pokud vydržím 3-4 dny, dostanu se k tábořišti. A odtud už vedla stezka přímo do vesnice San Jose a možná do bezpečí. Cesta byla dlouhá a nebezpečná, ale Yossi věděl, že tohle je jeho jediná šance. Zpíval jsem nahlas, zhluboka dýchal a věřil, že to zvládnu. Jsem ještě naživu a pokud se dostanu do tábořiště, dostanu se ven. Rozhodnutí bylo jasné, musí pokračovat. Čelit všem nebezpečím džungle, dokud se nedostane zpět do bezpečí. Yossi pokračoval džunglí, zoufale hledal jakýkoliv směr. Každý krok, každá stopa v bahně mu připomínala, jak daleko je od světa, který znal. V hustém křoví začal ztrácet orientaci. Začalo to být trochu divné, vzpomíná Yossi, protože značky nebyly tak jasné jako dřív. Snažil se najít jakoukoliv stopu zpět k řece nebo k tábořišti, ale čím dál tím víc se vzdaloval od cíle. Hodiny plynuly a jeho naděje slábla. Už jsem byl zoufalý, nevěděl jsem, co dělat, když jsem v bahně uviděl stopu, říká Yossi. Byla to turistická bota a v tu chvíli mi to došlo. Byla to stopa Kevina. Ten okamžik znamenal záblesk naděje. Byl to Kevin. On byl přede mnou. To znamenalo, že musím pokračovat, že se dostanu zpátky k němu, vzpomíná Yossi. Jeho tělo se naplnilo novým odhodláním. Po všech těch dnech zoufalství a osamění konečně věděl, že není úplně sám. Kevin byl tam někde, na stejné cestě a spolu by mohli najít cestu ven. Pokračoval jsem po stezce, která byla teď pro mě jasná. Bylo to, jako by všechno konečně dávalo smysl, říká Yossi. I když cesta byla pořád nebezpečná a plná neznámých nástrah, měl konečně jasný cíl. Ať to stálo cokoliv, nehodlal se vzdát. Yossi pokračoval v cestě, vyčerpaný, pod tlakem strachu o Kevina. Každý krok byl těžší než ten předchozí, fyzicky i psychicky. Po hodinách bloudění si uvědomil děsivou pravdu. Jeho kroky ho vedly v kruhu. Stezka, na kterou spoléhal, ho dovedla zpět na místo, kde vlastně zase začal. Bylo to, jako by si z něj džungle začala dělat úplnou srandu. Byl ztracený, bezradný, uvězněný. Zatímco Yossi bloudil v džungli jako v pasti, Kevinova situace byla velmi kritická. Téměř nevnímal, kde se nachází. Nevěděl, jestli San Jose už míjeli, nebo jestli je před nimi.
Byl na pokraji zhroucení. Jeho přežití záviselo na poslední šanci, pokud vůbec ještě nějaká existovala. A pak najednou Kevin něco uviděl. Kánoi. Nesla ji řeka, rychlým proudem. Bylo to, jako kdyby mu osud hodil záchranné lano. Kanoisté přistáli u břehu. Zeptali se mě, jestli jsem se ztratil a jestli mám hlad, vzpomíná Kevin. Otázka, která by někomu asi přišla vtipná, ale pro něj to byla otázka života a smrti. Rybáři, kteří tudy proplouvali, lovili v této oblasti jen 2krát do roka. Ten moment mu zachránili život. Ale i když byl zachráněn, nevěděl, co se stalo s Josim. Jen cítil, že Josi, stejně jako on, se nevzdal. Josi mezi tím pokračoval ke starému těžebnímu táboru. Doufal, že tam najde něco, nebo cokoliv, jídlo, pomoc, záchranu. Jeho poslední zbytky rýže už dávno došly. Jediným jídlem byly zbytky ovoce, které zoufale sbíral z džungle, ale přísahal si jedno, nikdy už nestratí řeku z dohledu. A pak najednou se před ním otevřela stezka podél řeky. V tu chvíli ucítil, že se blíží k něčemu, co by ho mohlo jako zachránit. Jeho tělo bylo zničené, nemocné, ruce a nohy rozedrané od houbových infekcí a ran, které mu způsobil divoký terén. Každý krok byl jako bodnutí nožem, ale zastavit nemohl. Byl sám v džungli bez pomoci. A to ke všemu ho pálila jedna vzpomínka. Vzpomínka na to, jak nevěřil svému příteli Markusovi. Pamatuju si, jak jsem mu nevěřil, říká Josi. A teď trpím sám. Během těchto zoufalých hodin si Josi začal uvědomovat, jak se ke svým přátelům nechoval správně, jak ztratil důvěru v lidi, kteří pro něj byli důležití. A teď, když byl úplně sám, se ten pocit vracel v plné síle. Déšť padal neustále a neúprosně a každá kapka, která ho zasáhla, byla jako další rána, další připomínka jeho ztracené naděje. Bylo to, jako by byl uvězněný v nekonečné bouři, která neměla konec. Noc přinesla tmu a to byla ještě těžší než samota samotná. A pak najednou se z džungle začala měnit. Josi cítil, že se něco děje, něco špatného. Trvalo mu pár vteřin, než pochopil, co to je. Byla to povodeň. Řeka, která ho provázela celou dobu, se začala zvedat a to s děsivou silou. Pochopil jsem, že je příliš pozdě, vzpomíná. Byla to povodeň a řeka se zvedla. Jak voda stoupala, všechno se vymykalo kontrole. S každou minutou byl blíž a blíž nebezpečí, ze kterého nebylo úniku. Ale i přesto, když všechno vypadalo beznadějně, Josi věděl, že musí pokračovat. Musel se dostat do San Jose, i když to teď vypadalo jako nemožné. V jeho okamžiku, kdy všechno kolem něj mizelo pod vodou, se Josi stále držel jedné věci, která mu zbyla, a to naděje. Musel věřit, že se dostane ven, že přežije. A přestože povodeň byla neúprosná a celá džungle se proměnila v rozvodněné peklo, věděl, že jediné, co může udělat, je jít dál. Přestože cítil, že to, co právě prožívá, je mnohem větší než on sám, tak Josi byl na pokraji svých posledních sil. Po 15 dnech utrpení, samoty, neustálého deště a hladu věděl, že už nemůže dál zůstat na místě. Každý den bez signálu, bez záchrany, posouval jeho zoufalství ještě dál. Neměl nic, žádný oheň, žádné slunce, žádné jídlo. A déšť ho nepřestával pronásledovat. Ale v téhle chvíli, kdy měl všechno proti sobě, věděl jediné. Pokud chce přežít, musí se hýbat. Musí najít řeku, protože řeka byla jeho jedinou šancí na život. Mezitím Kevin po vlastním boji o přežití dostal pomoc a dostal se na bolivijskou armádní leteckou základnu. Snažil se přesvědčit vojáky, aby začali pátrat, ale i když přímo mluvil s velitelem, šance na úspěch vypadaly mizerně. Pokud se ztratil v džungli, neměl šanci přežít, řekl mu velitel a ta slova vlastně Kevina úplně drtila. Cítil se bezmocně, ale nehodlal se vzdát. Ne, když věděl, že Josi někde tam pořád bojuje o život. Kevin se rval se svou vlastní frustrací. Věděl, že každý ztracený den znamená menší šanci, že Josi přežije. Seděl v letadle tak blízko naději a zároveň tak strašně daleko. Letěl přímo
a Kevin věděl, že je to špatně. Letadlo mělo sledovat řeku, tam, kde by mohl Yossi být. Prosil pilota, aby změnil směr, aby letěli podél vody, ale odpověď byla rychlá a krutá. Je to příliš nebezpečné. V ten moment Kevin pochopil, že i přes všechnu snahu, i přes všechno, co udělal, je teď stejně bezmocný jako Yossi v džungli. A právě v tu chvíli oba, každý z jiného místa, cítili stejnou bolest. Čas byl jejich největší nepřítel. Každá další hodina, kdy nebyl Yossi nalezen, znamenala, že se naděje stenčovala. Yossi mezi tím pokračoval, slábnul a věděl, jak jsou jeho šance mizivé. Ale v srdci, v té malé jiskřičce, kterou si uchoval, ho hnala dál víra v přátelství a přežití. Věděl, že zdát se znamená smrt. Každý nový den byl zkouškou bolesti, zoufalství, hladu a samoty. Ale musel jít dál, i když už nerozeznával, co je skutečné a co je halucinace. Horečka, zranění, hlad, všechno ho pomalu zabíjelo. A pak něco ho kouslo. Prudká bolest. Když se podíval, zjistil, že je pokrytý termity. Stovky, možná tisíce malých tvorů mu doslova žrali kůži. Celé jeho tělo bylo pokryté bolestivými ranami. Ale i přesto se rozhodl, že musí se dostat výš, najít řeku a najít naději. A právě v tom nejtemnějším okamžiku, když už sotva stál na nohou, když už ani nevěřil, že je něco skutečné, zaslechl bzučení. Nejprve si myslel, že je to další halucinace, ale když se podíval směrem k pláži, něco tam zahlédl. Stíny, pohyb. A pak mezi těmi stíny viděl lidi. V tu chvíli si v něm cosi zlomilo. Náhle cítil nával síly. Byli skuteční. Byla to jeho jediná šance na přežití. Tihle lidé nebyli stínem jeho zoufalství, byli jeho záchranou. A Yossi, i když na pokraji zhroucení, věděl, že tohle všechno ty bolesti, všechny ty dny pekla měly smysl. V tom okamžiku, kdy byli Yossi a Kevin konečně v bezpečí, prožívali silné a vyčerpávající emoce. Oba věděli, jak blízko byli smrti. A teď, když byli zachráněni, nemohli se zbavit pocitu obrovské vděčnosti a hluboké viny. Yossi přiznal, jak těžké bylo přijmout skutečnost, že kdyby Kevin tak neúnavně hledal ho, možná by už tady nikdy jako nebyl. Jenže ani po záchraně nebyl jejich příběh u konce. Když zjistili, že Marcus a Karl, kteří se oddělili dřív, zmizeli, tak byli úplně v šoku. Nebyli schopni najít žádnou stopu. Pátrání, armáda ani nic jiného nepřineslo žádné odpovědi. A to bolelo. A hodně. Když se dozvěděli, že indiánská vesnice, o které Karl mluvil, vlastně nikdy neexistovala, bylo to jako další rána do srdce. Takže Karl byl pěkný výkuk. Jeho minulost, jeho chování, jeho lži, všechno se ukázalo až nyní úplně v novém světle. I když Yossi věděl, že to nebyla jeho chyba, že Marcus se nevzal zpátky, v hloubi duši si pořád kladl otázku, jestli všechno mohlo dopadnout jinak. Smíšené pocity viny, ztráty a nevyjasněnosti v nich zůstaly. I když přežili, občas si kladli tu nejbolestivější otázku. Co kdyby? Po téhle neuvěřitelně traumatické zkušenosti se Kevin a Yossi vrátili k normálním životům, ale už nikdy nebyli stejní. Kevin Gale dnes žije v Izraeli, pracuje jako fitness trenér a fotograf. Je ženatý se ženou, kterou potkal během pátrání po Marcusovi. Jeho život šel dál. Ale zážitky z džungle v něm zůstaly navždy. Yossi Ginsberg využil svůj příběh k něčemu většímu. Stal se spisovatelem a motivačním řečníkem a aktivistou za záchranu amazonské džungle. Dnes žije v Austrálii a jeho příběhy inspirují tisíce lidí po celém světě. Ještě se natočil film a napsalo se několik knih. A v tom filmu hraje hlavní roli borec, co hrál v Harry Potterovi, Radcliffe. I když se jejich životy posunuli dál, vzpomínky na džungli, na rozhodnutí, která museli udělat, je nikdy neopustili. Jak Yossi říká, mysleli jsme, že jsme se rozhodli jako za něj. A přestože se Marcus už nikdy nevrátil, jejich vina a jejich pochybnosti zůstávají navždy součástí jejich příběhu. Tento příběh je důkazem, že i v těch nejtemnějších chvílích existuje naděje, že odvaha, přátelství a víra v přežití mohou překonat i ty největší zoufalství. Pokud je tento příběh zasáhl, nezapomeň dát like a odebírat tenhle můj kanál. A napište mi do komentářů, kdybyste byli vy v džungli, bojovali byste taky až tak do konce?
Ale pamatujte na jedno. Nikdy se nevzdávejte. Nikdy. Za žádných okolností. Ahoj.